Přátelé, já vás zdravím. Já vás zdravím všechny ode mě z kuchyně. Pavlova Big Bitová kuchyně je opět tady. No a jsme zase na chalupě. Malinko jsme to změnili. Dneska nám nepřeje moc počasí, kolem prší, takže jsem se musel přesunout tady do altánu a budu dneska malinko improvizovat. No a mám tady spoustu věcí dnes tady před sebou na stole, ale my budeme dneska vařit nebo připravovat takovou naší krajovou top specialitu. Jistě jste slyšeli slovo tvarůžky, že jo? Tvarůžky, fantastická věc, v Čechách se říká také syrečky, já nevím, tvargle se u nás tomu říká, má to spoustu názvů, ale ten oficiální název je olomoucké tvarůžky. A ty olomoucké tvarůžky mají tady u nás obrovskou historii, o historii se bavit nebudeme, jenom vám řeknu, že první zmínka o tvarůžkách je někdy z poloviny 15. století, takže už tak dlouho je tato dobrota na světě. Je to vynikající surovina, protože je to hrozně zdravá surovina, nemá to žádné chemické přísady, je to zrající nízkotučný sýr, takže je to výhodné pro všechny dietáře, všechny, kteří chtějí být šik na léto, do plavek, takže my si dnes budeme z těch tvarůžků připravovat různé věci. Budeme si připravovat takové ty party věci, velice jednoduché. No a u nás hrozně populární je takzvaný pivní pes. Pivní pes neštěká, ale za to je moc dobře cítit. A co na to budeme potřebovat? Samozřejmě tvarůžky, budeme potřebovat chleba, také budeme potřebovat papriku, cibuli, možná trošku pepře, no a nahoru feferonka. Tak jdeme na to. Vezmeme si namazaný krajíc s máslem, jak vždycky říkám. V kuchyni máslo nenahradíte vůbec ničím, takže máslem nešetřete. Když tam to máslo má být, ať tam je. Připravíme si takové malinkaté, jenom ty kraje toho chleba. Vezmeme jeden tvarůžek a po obvodu ho krásně takto obalíme v paprice. Jakmile ho máte obalený v paprice, položíme na chleba. Já si připravím hned dva ty pivní psy, ať jednomu samozřejmě není smutno, ať ve dvou se to lépe táhne, že jo? Takže budeme připravovat dva ty pivní psy. Základ máme připravený, no a na pivního psa, na ten tvarůžek, položíme kolečko cibule. Celé kolečko cibule, nejenom nějak, nešiťte to, nedávejte tam třeba jenom kousek té cibule, ta cibule je tam strašně důležitá, protože cibule je slaďounká, no a v podstatě máme skoro hotovo, ale říkal jsem, že je to potřeba ještě něčím trošku jako udělat takové ostřejší, pikantnější, aby vám líp chutnalo to pivo v létě. Takže vezmeme takto, vezmeme feferonku nahoru, zlehka můžeme ještě jenom na barvu pepřem malinko. No a většinou, když to budete mít někde v hospodě nebo v restauraci, tak to bude propíchnuté špejlí, nebo párátkem, nebo čímkoliv. Takže pivní pes je strašně jednoduchá záležitost. No a já už dva takové štěkající krasavce tady mám na talířku. No a už budou čekat jenom na to, až je někdo zblajzne. Je to skvělé, když budete mít nějakou party, udělejte si pivního psa. Pivního psa máme za sebou a základ do všeho ostatního na takovou správnou party je pomazánka. Tvarůžková pomazánka. Takže vezmeme tvarůžky, nemusíte je ani od sebe oddělovat. U tvarůžku je moc důležité, aby byly správně zralé. Takže když je budete krájet, už uvidíte, jestli jsou tvarohové nebo jestli jsou po celé té šířce zralé, krásně žluté. My máme krásně vyzrálé tvarůžky a doporučuju, pokud chcete nechat tvarůžky pořádně vyzrát, dejte si je takto do sklenice. Nemusíte kupovat žádné speciální nádoby, obyčejná zavařovací sklenice, tam si je na chvíli dejte. Nedávejte to ani do lednice, někde na odlehlé místo, aby vám to doma nesmrdělo. No a takto ty tvarůžky necháte krásně dozrát. Tak, my si vezmeme nádobu,
Do té nádoby si ty tvarušky takto přesuneme. Dneska toho výjimečně nebudu dělat moc. Tady na chalupě většinou dělám z mnoha tvarušku, ale protože my jsme měli teď takový tvaruškový mejdan, tak už budu dělat jenom zlehka takto pro nás. Tvarušky máme ve spod. No a co k těm tvaruškům? K těm tvaruškům přijde teď nějaké žervé nebo pomazánkové máslo, něco, čím vlastně, v čem ty tvarušky krásně potom můžete rozmačkat. Můžete je také rozmixovat, ale já to moc nemám rád, protože já mám rád, když víte, do čeho koušete, co vlastně jíte. A tady k tomuhle žervé nebo k tomu pomazánkové máslu přidáme ještě moje oblíbené mascarpone. Mascarpone, fantastická věc. No a teď už jenom vidlička a vidličkou se to budeme snažit takto zapracovat. Ale aby se nám to dobře spojilo všechno, tak přidáme do toho trošku majonézy. Takže dáme ještě lžíci majonézy. Takto. Majonéza je taky dobrá věc. Hlavně třeba na vajíčka, ale i do pomazánek. No a my dneska tu pomazánku nebudeme dávat jenom tak na nějaký chleba nebo na nějakou bagetu. Hlavně do toho nedávejte cibuli, když to budete zapracovávat. Protože ta cibule by vám pustila vodu, takže tu cibuli tam budeme dávat úplně, ale úplně až na konec. Vezmeme tu papriku, kterou jsme měli tady na ty pivní psy. Dáme tam trošku papriky na barvu, může být i zauzená paprika. Já mám raději tu zauzenou papriku. Moc nesolte, protože tvarušky jsou slané, ale trošku soli to bude chtít. Bude to chtít kmín, takže vezmeme další koření, což je kmín. A ještě i pepře. Koupil jsem dneska nějaký mlýnek novej a moc se tomu nechce, ale jo, už to tam padá, čtyřbarevný pepř. Pokud byste si to chtěli rozmixovat, tak v této fázi si to samozřejmě rozmixovat můžete, ale nechte si potom pár tvarušků, které nakrájíte na kostky, a až to budete mít celé zapracované, tak do toho ještě dejte ty kostky, abyste opravdu věděli, do čeho koušete. Já zkusím. Zkusíme. Výborně. Červenou cibuli, bílou cibuli, takže malinko té cibule tam takto odsypeme. A znovu pracujeme dál. No a už to získává nejenom skvělou chuť, ale i krásnou barvu. Tak já jsem říkal, že jsme teď už tady měli tvaruškový mejdan, že holky říkali, že nebudou, ale myslím si, že až to uvidí a hlavně ucítí, tak neodolají a pustí se do toho se mnou. Tak na bagetku si to můžete pěkně nandat. Tak to nádherně. Vezmeme pažitku, kterou šnitlík, že jo, pažitku, kterou já mám tady na zahrádce, takže já jsem si jenom utrhl narychlo a bez prstů, dneska už jsem se jednou fikl, takže to krájení mi zatím ještě teda nejde, to musím vylepšit, budu muset někam na školení. Takže, no. Teď už je to teda podle mě naprostá paráda, naprostá nádhera. Takže takto máme další chod, pokládám, a jdeme dál. Asi jste si říkali, proč jsem té pomazánky dělal tolik, když jsem namazal jenom vlastně tři takové bagetky, ale já mám pro vás další překvapení. Teď si uděláme plněné vajíčko tvaruškovou pomazánkou na zelném lůžku a potom to ještě vylepšíme. Takže rozkrojíme vajíčko, žloutek přijde do pomazánky, necháme si jenom ty bílky, tak to. Ale ještě ty žloutky zapravíme do té pomazánky. Když to má být s vajíčkem nebo plněné vejce, tak by to vejce by mělo být cítit i v té pomazánce.
A protože máte dietní sýr, dietní tvarůžky, tvargle, syrečky, a nebo kolik to má ještě tisíce názvů, ale tvarůžky proto, protože vše vychází z tvarohu, takže je to zrající tvaroh. Já jsem byl na exkurzi v tvarůžkárně a když jsem tam viděl ty bochánky, které jsou úplně bílé, tak jsem potom přemýšlel, jak je to možné, že z toho vznikne taková dobrota, která je úplně žlutá. Ale mám domluvené, že se podívám do muzea a podívám se možná i do výroby, takže potom bych o vám o tvarůžkách třeba řekl ještě více. Tady takto si připravíte list zeleného salátu. Vezmete tu polovinu toho bílku, naplníte to pořádně tou tvarůžkovou pomazánkou, položíte do toho lůžka, tady už máme připravené další vejce. No, na tohle vejce přijde, na to plněné vejce, tou tvarůžkovou pomazánkou, přijde ještě cibulka, ale cibulka ne syrová, ale cibule pěkně opečená. Tak a my to teď odložíme a budeme pokračovat. Tak přátelé, a protože na té vaší party, tvarůžkové party, syrečkové party, říkejte tomu, jak chcete, byste chtěli také něco teplého, tak já jsem původně chtěl grilovat, ale za mnou vidíte, že prší, ono to malinko ustává, ale venku by se grilovat nedalo, tak jsem využil velké výmoženosti, což je kontaktní grill. Mám tady kontaktní grill, který už si nahřívám, a co my na tom kontaktním grillu budeme dělat? Big Beatové tvarůžkové karbenátky a Big Beatové plněné žampiony. Tvarůžky. No a než se nám grill pořádně, ale pořádně rozpálí, tak si připravíme tu náplň nejprve do těch žampionů. Takže zcela jednoduše na malé kostky si opět nakrajejte tuto skvělou věc, tvarůžky. Tak do těch tvarůžků zapracujeme ještě cibulku, takto, malinko kmínu, trošku, nezbytně, trošku papriky. Tak. A jdeme na to. Plníme žampiony. Takže nejlepší nástroj jsou ruce. Takže rukama to krásně musíte napěchovat i s tou cibulkou. Tak to rovnitř. Takže máme jeden napěchovaný tvarůžek. Necháme si ho tady u té cibulky. Tak uděláme druhej. Dejte si záležet, pořádně to tam zatlačte, dejte tam té cibulky, tvarůžku, dejte tam všeho, protože tak to bude mít skvělou chuť. Netlačte moc, jako já teď, aby vám ty žampiony nepraskly. Můžeme si ty žampiony malinko zakápnout olivovým olejem, no a šup s těmi žampiony tady na ten, do toho našeho kontaktního grilu. Tak to bezva. A já to malinko přizvednu, aby nám to šlo i z té horní části. Zkontroluju. Úžasný, luxusní. Vezmeme tady ty zbytečky tvarůžku. Mám zde připravenou směs na karbenátky, kterou jsem si připravoval už včera. Klasicky mleté maso, jaké koření. Je tam kmín, majoránka, pepř, paprika, sůl, česnek a myslím si, že to je tak asi všechno. Chutnejte. Výborný. A my si teď zkusíme udělat ty karbenátky. Takže vezmeme tu naši směs. Zapracujeme máme zapracováno a šup s tím na náš kontaktní grill. Tak vezmeme další trošku té směsi, tvarůžek zapracujeme pěkně dovnitř, zamáčkneme ho tam. Toto vaření je o tom, že budete mít dost špinavé ruce, ale
myslím si, že všechno vám vynahradí potom ten výsledek. No a nám už to tady pracuje, nám už to tady všechno hraje a my to necháme pěkně na tom grilu a máme chvilku na odpočinek a chvilku třeba na dobrou písničku nebo dobrý big beat. A jdeme do finále s další věcí. Máme tady ty vajíčka na tom salátovém lůžku a říkal jsem, že ještě nahoru má přijít do zlatova opečená cibulka. Takže tady takto by to nějak mělo vypadat. Krásné vajíčko naplněné na salátovém lůžku, naplněné tvaruškovou pomazánkou nahoře. Je tam cibulka rozlatová a pažitka. No a máme tady další kolo. Tak co jsme dneska měli? Měli jsme tady pivního psa, měli jsme tady tvarušku pomazánku na bagetce, měli jsme tady žampiony plněny tvaruškama, máme tady vajíčko plněné tvarušku pomazánkou na salátovém lůžku a pěkně s cibulkou. No a náš další pokus té kuchařky o těch tvaruškách je tento karbenátek. Takže Big Beatový karbenátek s tvaruškem, tak to vypadá nádherně, takže my si to tady takhle zlehka, no to bude teď pálit, no, tady takto si to zlehka dáme, použijeme trošku majonézy nahoru. Nemáme tam ještě tu barvu, že jo, protože my chceme, aby to bylo krásně barevné. Nejenom, že to bude nádherně chutnat, ono to bude i nádherně všechno vypadat. Tak, teď už si myslím, že je to správné. Takže Big Beatové karbenátky plněné tvaruškem. No a Eliško, my zkusíme, teď třeba to tolik pálet nebude. Zkus to. Dobrý. Taky dobrý, že? On si to tady potom všechno s ním. No, a to jsem říkal, že dneska nikdo nechtěl jíst, že toho bude málo a vidíte to, že to dobrý. Bude to chutnat i vám. Tak přátelé, mě tady toho moc nezůstalo. Berou mi to pod rukama, takže to je důkaz toho, že to bylo dneska fajn. Příště budeme s tvaruškama pokračovat. Těšte se na to, protože uděláme si třeba tvarušky na sladko a to bude specialita. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte videu dát like, nahoře zvoneček, zacinkejte si a já k vám třeba přijdu pokaždé, když něco natočím a něco dám na YouTube nebo kamkoliv do televize, na Šláger, takže i zvoneček si tam klikněte, připněte a nezapomeňte dát odebírat. Já se na vás budu v mé Big Beatové kuchyni těšit. Budeme opět vařit, budeme vařit s chutí, budeme vařit dobře a hlavně zábavně. Mějte se krásně a hlavně mějte se rádi.